Dobrý den, vážení diváci. Žijeme v bouřlivé době, kdy média denně chrlí stovky zpráv o skandálech, podvodech, zpronevěrách a tragédiích. Po dlouhém váhání jsme se rozhodli, že i my definitivně odhodíme masku takzvaného seriózního média a začneme život ve Strakonicích podávat v jeho syrové pravdivosti. A hned na úvod se máte na co těšit. První reportáž odhalila zákulisí volební kampaně na místostarostu Strakonic. Městská policie našla nové využití pro nepotřebné automaty na 30-korunové poplatky ve zdravotnictví. A uvidíte i přísně utajované záběry z posledního mezinárodního dudáckého festivalu. Předvolební kampaň na lukrativní post místostarosty Strakonic proběhla za obrovského zájmu médií. Do kampaně se zapojily i známé osobnosti z oblasti filmu. Kromě ohlédnutí za kampaní vám ale také dáme možnost nahlédnout do jejího zákulisí. Své zvolení místostarostou města nemohl letos Pavel nechat náhodě. Pečlivě připravená kampaň, kterou vedla šéfka místního klubu ODS, byla postavena na vlivu celebrit z filmové branže. Pavel se s nimi osobně dobře zná a všechny celebrity v jeho kampani se vzdali nároku na honorář. Pavel jim totiž za propagaci nasliboval to, že zajistí podporu filmovému průmyslu v době celosvětové krize. V případě nezvolení Pavla pak viděli filmaři příští rok v těch nejčernějších barvách. Budu muset pracovat někde jinde. Třeba bych zase se vrátil ke kantořině nebo k vychovatelství nebo diagnostický ústav nebo co já vím. V dobře načasované kampani proto nikdo nešetřil superlativy. To je senzační člověk, ježišmarja, co k tomu říct, skálka, je to milovník psů, milovník lidí, milovník žen, musím říct. Pavel nakonec křeslo místo starosty získal. Naší televizi se ale podařilo zjistit, že největší podíl na Pavlově úspěchu měla právě šéfka politického klubu, která celou kampaň vedla. Oslovené celebrity, často Marie Žilákové, prostě nedokázali zapojení do kampaně odmítnout. Je totiž nejen velmi schopnou političkou, ale i šarmantní dámou. Pro celebrity bylo seznámení s ní nezapomenutelné. To se mnou málem flaklo na zem, rozumíte tomu? Jaroslav Dušek se dokonce po absolvování kampaně stal strakonickým patriotem. Důvod ale na kameru neprozradil. To už je hodně, řekl bych, osobní záležitost. To si řekneme po natáčení. Strakoničtí občané se konečně dočkali. Před několika dny byla po mnohaletých odkladech konečně zahájena dostavba severního dopravního půloblouku, která odvede transitní dopravu z města. Radost lidem nemůže zkazit ani fakt, že s ohledem na hospodářskou krizi bude silnice poněkud užší, než předpokládal projekt. Zprávu vedení města o dostavbě obchvatu přivítali stovky lidí na masovém shromáždění v Sokolovně. Nedávný převod městského majetku na měšťanský pivovar Strakonice vyvolal v zastupitelstvu vzrušené polemiky. I když se ředitel pivovaru Jaroslav Tůma před členy samosprávy dušoval, že majetek nezdefrauduje, o jeho pravých úmyslech nejlépe hovoří tento snímek. Podařilo se nám ho pořídit skrytou kamerou. S nápadem, jak využít nemocniční přístroje na 30-korunové poplatky, které po vítězství ČSSD ve volbách leží ladem na skladě, přišla městská policie ve Strakonicích. Jelikož čím dál častěji výjížděla na oznámení kvůli výtržnostem, vandalismu a rušení nočního klidu, požádala zastupitele o vyhlášku, která by jim umožnila za tyto nadbytečné výjezdy vybírat od hříšníků 30-korunové poplatky. Systém 30-korunových poplatků za výtržnictví funguje tak, že radnice rozmístila automaty na poplatky po městě, a to přímo v lokalitách, kde k zásahům dochází nejčastěji. Pachatelé tam musí 30 korun na místě zaplatit do automatu a strážníci po skončení služby předávají svému veliteli už jen lístky o zaplacení. Vyhláška platí pro nejproblémovější oblasti, tedy velké náměstí a vlakové nádraží. Zrovna v těchto dvou lokalitách se vyskytují lidé, kteří ve větším množství konzumují alkoholické nápoje a potom se zde nevhodně chovají. Stávejte, policie. Čup. Co tady děláte? Stávačka, vidíček. Svrdíte, jak do bytku. Tady asi není žádná noslehárna, ne?
Takže se zvedejte, pojďte ven a ukážete nám občanský průkaz. Vybírání peněz z nových automatů městské policie budou mít na starost technické služby města, které mají v režii i parkovací automaty. Nová vyhláška Strakonic okamžitě nadchla zastupitele i v dalších regionech a vydařený pilotní projekt už má svého následovníka. V poslední době mám zprávu o tom, že v Jihočeském kraji přijal tuto obecně závaznou vyhlášku Jindřichův Hradec. První týden platnosti vyhlášky ve Strakonicích už totiž prokázal, že 30-korunový poplatek je skutečně dostupný pro každého a i bezdomovci dokáží uhradit poplatek z toho, co dostávají za vratné lahve. Za tu dobu jsem poznala, že tahle práce má opravdu smysl. Strážníci mají poprvé v ruce účinný bič i na protřelé recidivisty a bezdomovce, kteří dříve složenky na pokuty jen zmačkali a zahodili do koše. Celosvětový boj proti kuřákům nabývá obludných rozměrů a místy připomíná Štvanici. Jedno z přepadových komand zdravotníků, která prověřují, zda se zákaz kouření na vybraných místech dodržuje, už navštívilo i strakonickou radnici. Tak tahle cedulka se na městském úřadu v posledních měsících stala jen prázdným symbolem. S rostoucími platy pracovníků ve veřejné správě se po několikaleté odmlce mnoho úředníků opět vrátilo k nikotinové berličce. A některé kanceláře dokonce začal plnit i hustý cigaretový kouř, nasycený jedovatými látkami. Jako první zachytili varovné signály pracovníci odboru životního prostředí. Nejvíce byly překročeny limity u arzenu, antimonu, rtuti a potom u některých druhů pesticidů. Šéf odboru životního prostředí Jaroslav Brůžek proto okamžitě informoval starostu Pavla Vondryse. Ty lidi jednají naprosto nezodpovědně a uděláme všechno pro to, abychom tuto situaci vyřešili. Vondrys je známý až militantním postojem vůči kuřákům a podle toho také začal konat. V průběhu několika minut na radnici vtrhlo protikuřácké komando s detekčními přístroji. Dýchat musel každý, od řadových pracovníků až po tajemníka a místostarosty. První žena na radnici, místostarostka Ivana Říhová, testem prošla bez problémů. Za to nervózní tajemník Jan Tůma se neomylné zařízení pokusil obelstít průhlednými fintami. Dýchal dříve než měl, rychleji než měl a když mu došly argumenty, vymlouval se jako malý kluk trpící souchotinami. To nejde, to neprofouknu. Tůma měl štěstí, nakonec vyvázl jen s důraznou výstrahou. Stejně jako ostatní ale musel podepsat místopřísežné prohlášení, že už se cigarety ani nedotkne. Našli se však i takoví, kteří chartu nekouření otevřeně odmítli, jako třeba Václav Novák ze stavebního úřadu. V jeho případě následovala ztráta pracovního místa, různé denunciace a nakonec i pobyt ve vězení. Strakonické nemocnici se v porovnání s minulými lety daří podstatně lépe. Že zatím není jen kvalitní management, odhalil náš pozorný fotoreportér. Ředitel nemocnice Tomáš Fiala se neubránil a po zprávě o přidělení tučné dotace políbil náměstka ministra zdravotnictví Zdeňka Kabátka. Pak vyběhl a začal po pleši hladit ministra Tomáše Julínka, ale to již náš kolega nezaznamenal, protože mu fotoaparát z ruky vyrazila Julínkova ochranka. A ještě jednou ze zdravotnictví. Ve Strakonické nemocnici už několik týdnů funguje nový systém výstrahy návštěvníků. Nad hlavním vchodem do zdravotnického areálu bude v případě potřeby pokaždé svítit název infekční nemoci, která v danou chvíli sužuje nejvíce pacientů. V době našeho natáčení šlo o takzvanou nemoc ICE, známou spíše pod názvem ledová chřipka, která se projevuje výrazným podchlazením organismu. Extrémně kritický postoj prezidenta Klause vůči Evropské unii vyvolává u části české veřejnosti silný odpor. V samotných Strakonicích na Klausovy obstrukce nejdůrazněji zareagoval známý aktivista František Vohradský. Asi 30 příznivců Františka Vohradského na tajném jednání v Habeši dohodli, že nebudou dále snášet protievropské nálady prezidenta Klause, které poškozují i české zájmy. Vohradský pak přítomným názorně ukázal, jakým způsobem hodlá prezidentovo smýšlení změnit. Právě jsem se vrátil z Hradu, pan prezident všechny mé požadavky bez výjimky přijal. Za zpěvu národní hymny se státním znakem a vlajkou se pak průvod vydal z Habeše do Strakonic. Rebelanty rozehnal až důrazný zásah posílených jednotek státní policie. A k předchozímu příspěvku ještě dodatek. František Vohradský na brutální zákrok pořádkových sil reagoval vyhlášením Svobodné republiky Habeš a osazením hraničních cedulí.
Když se řekne Mezinárodní dudácký festival, vybaví se každému veselý průvod, kasací, všudy přítomné mečení dud, zpěv a dobrá nálada. Jenže festival má také druhou, odvrácenou stranu, která je veřejnosti přísně utajována. Pokud se návštěvníkovi Mezinárodního dudáckého festivalu zdá, že se vše odehrává v pohodě a jeden bod programu navazuje na druhý, je to jen dobře, i když podvědomě jistě tuší, že zatím stojí mravenčí práce všech pořadatelů. Co ale tuší málo kdo, je to, že pořadatelé spolu se zástupci města musí někdy řešit i problémy, které lze bez nadsázky označit jako mezinárodně politické. Všechna bezpečnostní opatření je přitom třeba maximálně utajit, aby mezi návštěvníky nevznikla panika. A že se jim letos vše podařilo utajit dokonale, dokazuje skutečnost, že se dodnes žádný strakonický občan nedozvěděl o tajném nočním koncertu v letním kině, který proběhl v noci ze soboty na neděli. A nebýt nejmenovaného zdroje, který poskytl strakonické televizi záběry pořízené bezpečnostní informační službou, nevěděl by to nikdo dodnes. Ale po pořádku. Soubor písní a tanců El Salam al Dudaida, volně přeloženo posaharská dudácká muzika z Alžírska, poslal organizátorům Mezinárodního dudáckého festivalu prezentační kazetu se svým vystoupením a s důrazným vzkazem, že se tentokrát opravdu chtějí festival zúčastnit, kdyby měli přijet tankem. Ředitelka festivalu Eva Dresslerová spolu s tajemnicí Danou Skoupilovou schlévli kazetu a okamžitě poté, co jim naskočila husí kůže, vše oznámili starostovi. Ten neprodleně svolal zastupitelstvo na tajné noční zasedání. Co se dělo na tomto zasedání, víme jen z útržkovitých poznámek několika zúčastněných. Zásadní byl telefonát místostarosty Karla Vlasáka ministru vnitra Ivanu Langrovi. Ten řekl, že si nepřeje, aby bylo arabským dudákům zakazováno účastnit se festivalu. A na námitku, že mají pušky, řekl, my máme lepší. A slíbil, že na festival pošle útvar rychlého nasazení převlečený za diváky. Kluci prý se stejně už dlouho nedostali na žádnou kulturu, a tak s nimi alespoň nebude muset za týden do zoo. Méně vstřícná byla ministryně národní obrany Vlasta Parkanová, které zavolala místostarostka Ivana Říhová. Ta řekla, že s puškami rozhodně ne, a Ivana Říhová ducha přítomně navrhla vyměnit pušky za hole. Parkanová po chvíli přemlouvání souhlasila a slíbila, že se bude za Strakonice a Českou republiku vůbec modlit. Těžkého úkolu přemluvit arabské umělce, aby zaměnili rekvizity, se ujal Josef Štrébl, který kdysi studoval orientalistiku. Autorkou nejlepšího nápadu, který získal okamžitě všeobecnou podporu zúčastněných, byla Jaroslava Cháberová. Navrhla ve 2 hodiny v noci uspořádat tajný koncert, na kterém budou místo diváků sedět převlečení příslušníci urny, BIS, městské policie Strakonice a vojenského souboru písní, tanců a přískoků Ondráž. Pro arabské přátele pak Ivana Parkosová vydala speciální program s nočním koncertem s vysvětlením, že strakoničtí muslimové mají v srpnu ramádán. Ostatní návštěvníci festivalu byli odlákáni na zpívání u městského pivovaru. Předseda představenstva teplárny Strakonice dostal od starosty SMS-ku, aby ve 3 hodiny spustil pojistné ventily teplárny, které by svým rykem přehlušily případnou střelbu v letním kině. Inženýr Sajc však špatně přečetl číslici a ventily spustil v 8 večer. To však byla jediná vada na kráse. Tajný noční koncert proběhl bez problémů, i když se pušky na jevišti přece jen objevily. Neboť Josef Štrébl volil při telefonátu do Alžírska formulaci, že hole by byly lepší než pušky a posaharská dudácká muzika přivezla hole i pušky, aby nám udělala radost. Chlapcům z urny se vystoupení tenoristů z Al Dudaidi také velmi líbilo. A ještě perlička na závěr. Při zpívání u pivovaru chtěla strakonická televize natočit upoutávku na nové strakonické pivo Král Šumavy. Do natáčení však byl nekalou konkurencí, nejspíše chodovarem, nasazen chodský sabotér převlečený za dudáka a natočený spot se místo ve vysílání ocitl v trezoru ředitele pivovaru. Ten jej uvolnil až do silvestrovského vysílání se slovy. Na Silvestra tomu stejně nikdo nebude věřit. Jak to mají španělští dudáci, to teda nevím. Ale český dudáček bez piva je chudáček. A proto se naši dudáci odstěhovali k měšťanskému strakonickému pivovaru. Nektar, pozdravit nektar. Strakonice budou prvním městem v Čechách, jež prověřilo funkčnost nového typu autobusových přístřešků, které jsou vyrobeny z palubkových desek. Prototyp zastávky typu POSET vyzkoušela skupina dobrovolníků. Jde o velmi levné řešení, odolné i vůči sprejerům.
O svá rodičovská práva se vedle gejů a lesbiček hlásí rovněž transvestité. Jejich bouřlivou demonstraci už zažili i Strakonice. 30 mladých mužů a žen, kteří vyznávají tzv. Crossdressing, čili převlékání do mužských respektive ženských šatů, odhodili veškerý stud a vyrazili do strakonických ulic. Jejich hlavním požadavkem bylo uzákonění registrovaného partnerství i pro tuto sexuální menšinu. A teď tu máme jednu smutnou informaci. O to smutnější, že se týká našeho kolegy, u něhož si náročnost dokumentaristické práce vybrala krutou daň. Stovky hodin letos strávil strakonický filmař Zdeněk Junek při práci na DVD z posledního mezinárodního dudáckého festivalu. Stůj co stůj chtěl ještě tento rok dokončit olbřímý dílo, které představí všechny účastníky největší... Stůj co stůj chtěl ještě tento rok dokončit olbřím... Stůj co stůj chtěl ještě tento rok dokončit olbřímý dílo, které představí všechny účastníky největší kulturní akce ve Strakonicích. Psychické a fyzické vypětí, nedostatek spánku a celé dny strávené u počítače však postupně začaly deformovat Junkovu osobnost. Krize vyvrcholila po 126 dnech, kdy Junek přišel do strakonické televize a trval na tom, že ho musíme zařadit do jeho galerie folklorních souborů, protože je vedoucím lužicko-srbského souboru z Prijevan. Dobrý večer. Já jsem Jaro Veselu, lužický Serb, a zaspívám vám písničku, takovou, co jsme si pro to domácí zpívání obyčejné. Snažili jsme se kolegu Junka přesvědčit, že vedoucím souboru z Prijevan není on, tedy Jaro Veselu, ale Tomáš Navka. Já veselu. Ani to však nepomáhalo. Junek si neustále prosazoval svou a když už to jinak nešlo, vzal na sebe identitu jiného muzikanta a dokonce začal mluvit německy. Já jsem Jaro Veselu. Dobrý večer. Guten Tag. Ich bin Erz Wilczek, Wilczek. Und ich spiele jetzt auf unsere alte barocken Dudelsack eine gute. Psychická ataka vyvrcholila chvíli na to, když jeden z kolegů prohlásil, že už to nesnese, že volá záchranku a jede pro doktora. Junek tomu chvíli nevěřil, ale pak se jindy klidný muž rozohnil. No, to víš, že už jede, jasně, už dotelefonoval. Tak jeď ty blbečku. V současné době je stav strakonického filmaře Zdeňka Junka stabilizovaný. A jsme u sportu. Dramatickou událost zažila fotbalová křemelka. Při divizním utkání s Benešovem spolkl hrající prezident klubu Michal Káník mouchu a začal se dusit. Na pomoc naštěstí včas přispěchala zdravotní záchranná služba, která nešťastníkovi okamžitě dala umělé dýchání. Fotbal na vrcholové úrovni si už ale Káník nezahraje. Ekonomická situace hokejového klubu HC Strakonice se postupně lepší. Hráči prvního mužstva sice část svých odměn ještě stále dostávají v naturáliích, ale to se má už brzy změnit. Gólman Roman Špiller toto rozhodnutí přivítal. Jak řekl, doma už má půl druhého metráku salámu a na maso se nemůže ani podívat. Ještě nedávno strakonické basketbalistky v prvoligové soutěži kráčely od porážky k porážce. S nástupem trenérky Marcely Kremerové je ale všechno jinak a košíkářky se mohou chlubit tučným bodovým ziskem. Důvodem nejsou trenérské schopnosti Kremerové, ale černá magie. Marcela Kremerová během zápasů častokrát hypnotizuje rozhodčí i soupeřovy hráčky a nechává do sebe vstoupit zlého ducha. Případ řeší disciplinární komise. Jste šokováni nebo zhnuseni? Dejte nám vědět, co si o tom všem myslíte. Jestliže máme být hlídacími psy demokracie, nemůžeme mlčet. Přeji vám hezký rok 2009, ve kterém hospodářská krize dosáhne svého vrcholu.